Takže čus boost, já jsem Buzname a vítejte u mého dalšího videa, které se bude opět týkat nějaké té sladké dobrůdky. Tak, k této dobrůdce budeme potřebovat 2 piškoty, 6 tiktaků, nutellu a starou známou šláčku. Takže první krok je, že si vezmeme jeden piškůtek, namažeme si na něj nutelku, pěkně tak. No a položíme, vezmeme si druhý, nachystáme si pěkně druhý piškůtek, zatřepeme šlehačkou, no a dáme šlehačku na druhý piškůtek. Tak a vezmeme si tiktaky a třeba 3 dáme do piškotku se šlehačkou. A další 3 dáme do piškůtku s nutellou. Jenom chci říct, že jsem tento recept vůbec neokopíroval z babicových receptů, nebo jak se to jmenuje, babicových dobrot a nějakých takovýchhle sraček. Já jsem totálně nejlepší kuchař, takže ode mě to jeste, je to fakt bomba. Pojmenoval jsem to sladký hamburger, takže je to fakt vynikající, takže si určitě dejte. Takže čus boost!